Я очень рад был выступить на этом турнире здесь, в Бенатке. Удалось победить на этом турнире. К сожалению, не все складывалось так хорошо, как хотелось бы. Но, тем не менее, результат есть, и я рад, что вступил в ряды этого клуба. So my performance was really good in single. I'm happy with my playing and my game. But the mixed double was a bit shy on the court because I'm not a double player. So we lost in a quarterfinal. I'm a bit sad, but it was an okay weekend. Jsem rád, že do Benátek dorazili naše singlové jedničky, jak Sergej Sirant z Ruska, tak Agnes Koroši, kteří si našli cestu ve svým turnajovém kalendáři, dorazili do Benátek na náš turnaj, takže toho si nesmírně vážím. Jsem rád, že ten turnaj zpestřili. Trošku škoda je to, že ve stejném termínu se koná mistrovství Evropy 17-letých hráčů a zároveň i turnaj nejnižší úrovně v Řecku, kde startují někteří čeští hráči, což si myslím, že trošku tomu turnaj ublížilo. Na druhou stranu jsme byli svědky velice dobrých výkonů všech českých hráčů, většiny českých hráčů. Já jsem rád, že ten turnaj, tak jako každý rok, měl velmi, velmi vysokou sportovní úroveň. В связи с пандемией, к сожалению, в прошлом году не удалось выступить за клуб, но становится все лучше и лучше во всем мире. И надеюсь, что в этом году удастся нам сыграть и завоевать титул в экстралиге и замахнуться на чемпионат Европы среди клубных команд. So I'm really looking forward to the next season. I also played last year this team and we won so many times the championship. So I'm waiting for, I'm exciting because I'm a first one player. So I hope we can reach the first place again this year. V nejbližší době už se budeme připravovat na extraligová utkání, která začínají 31. října, kde se v prvním zápase utkáme doma s Hradcem Králové a poté zajíždíme do Českého Krumlova. Věřím, že soutěž se letos odehraje a jsme na ní řádně připraveni a chceme se zkusit vybojovat opět po roce, kdy byla koronavirová pauza, mistrovský. Měsíc nazad mě udalo účastovat na olympijských hrách v Tokio. Vystupil, задачу минимум выполнил, то есть выиграл одну игру, но во второй игре против бронзового призера Олимпийских игр мне, к сожалению, не удалось обыграть его, но тем не менее, я считаю, борьбу навязал. И хороший повод для того, чтобы подумать и сделать выводы, и как работать дальше. Měl bych zhodnotit 26. ročník turnaje Benátecký pohár Memorial Petra Martince staršího, tak myslím, že organizačně jsme ho i v této složité době zvládli velice dobře. Já bych rád poděkoval všem, kteří se podíleli na organizaci toho turnaje v čele s ředitelem turnaje Petrem Kvapilem a všem, kteří se pomáhali. Nebylo to vůbec jednoduché dodržet veškerá hygienická opatření, ale myslím, že jsme to zvládli a věřím, že ten turnaj se povede a můžeme si odškrtnout další pořadatelský turnaj a těšit se na turnaje další.